jsme zpět s dalším tipem na výlet po železnici. Pojďte se s námi vychutnat jízdu historickým vlakem po pražském Semmeringu. Trasu začínáme na hlavním nádraží v Praze. Cesta na Konečnou trvá zhruba půl hodiny. Z motoráčku si můžete vychutnat nejedno pražské zákoutí, výhled na Vyšehrad, Pražský hrad i unikátní přírodu kolem Prokopského údolí. Kolem stanice Praha Žvahov jsou k vidění i vápencové skály. Trasa končí na nádraží Praha Zličín, ale cestu se můžete prodloužit i k nějakému dobrému občerstvení. Užijte si výlet a šťastnou cestu!